Ciao, ya era de Holki. Se lo puse, la puse y me dejó. ¿Viste? Somos una cámara a la. Un tal de Lucas, le ten Lucas, ni cuida. ¿Cómo me puso el señor? ¿Qué es ahí? ¿Qué es el rally? Tak to vám ani děvčata nevíte, hli trn zpátky. Jo, vy jste... Já jsem tam teďka byl poprvý, ale hrozně. Tak to jo, no. Já jsem tak přijde. No tak si zahrál si. Aspoň, no. Slyšel jsem, že nějaký turner se exceloval. No jo, no nic, děda musí obhájit, to mě jasný. No to je jedno. Ten se jim poskakoval, že nějaký jejich útočník tam do ní začal strkat, tak až to vrátil a bylo to. No jasný, no. Nechal se vidělo okovat, no. Ten druhou žlutou zároveň, že tak dostal. Ale výhoda Jirka, jestli třeba, já nevím, kolik ještě, dva, tři, no, tak aby nedostal, já nevím, jak je zapsaný na disciplinárce, kluze. Na jedno, no, tak bývá, no. Ale to je, to jsem tě chtěl jenom spíš povecovat, to. Jirka mě nepřekvapuje už. Hej, prostě bránil brankáře. No jo. Ross bránil brankáře, oni byli všichni na naší půlce. To pomůže nebo ublíží teda. A budem dva body před ním na to. No ale myslím na sestup nějaké, jestli by se to tancovalo.
Venga, venga.
Thank you.
Seguí si to. Ej, Kubo, Kubo!
Nerozločí, ne? A ty vole, to jo. Pojď, rad. Hej. Hej. Ty vole, pojď! Pojď,
Já jenom, že si pamatuju, že tyhle ty brýle, jak vodník potápěč měl. Hele, dívky, já jsem vás neviděl, ale jestli budete ty papíry od nánuku házet pod... tady potřebuju, tak vás to nechám uklízet. Jo! Jo! Tak mi zase možná ne, pardon, Vlček. Matěj. Matěj, jedna Yeah. Oh, Alberto,
První poločas jsme měli dát 2-3 góly. Kapitán tam měl šance. Bohužel. Posuj, Reze, posuj to. Yeah.
Začíme to proti tutej!
Bez ní mohla by být žlutka, co ne? Žil. Video rozhodčí, ne? Na trávku. Jako první věc tam bylo vidět. Tak to bylo vidět. Tak ty tam nevěděl, ty vole, jsi byl, vole, 4 metry zpátky, vole. Dobře, Martine, pavej!
A jedna Stefan se rádi se vědět o polský hračí trochu. 75 minuta. A u hostů 15 a 17 do hry to je Homin číslo 17 a Marek jako 15 a u hostů 16. Dobře. Hej, dáme, nahoru. Hej, dáme. Dáme. Hej, dáme.
kartou. Ty, to je za kartu už. Jo, taky. Za kartu. Za tři. Co, co, co? Hej, tady, Děkujeme oběma kolektivům, čili
Děkuji za vás.